je vlastně největší nebezpečí na internetu? Jsou to zloději, vykradači bankovních účtů, nebo ti, kteří chtějí někomu ublížit? Ti všichni určitě taky, ale především je to anonymita. S někým si povídám, tím na sebe čím dál víc prozrazuji, ale nevždy vím, kdo je na druhé straně ve skutečnosti. Už jsem vám několikrát říkal, že nejlepší je mít webkameru, abych dotyčného viděl a slyšel. Často se ale spokojíme s tím, že vidíme jen jeho fotku. Buď je nám na ní člověk sympatický, anebo není. A je tu základní rada, kterou jste už také slyšeli několikrát. Než si s někým začnete povídat, tak si nejdřív ověřte, jestli ten člověk je skutečně ten, za koho se vydává. Otázkou zůstává jak. Je to ale mnohem jednodušší, než si myslíte, a jde to dokonce mnoha způsoby. Tak například většina služeb dneska nabízí ověření, chcete-li certifikaci. Například Moje ID. Když si Moje ID založíte, budete muset projít ověřením, že jste to opravdu vy. Potom budete mít na svém profilu hvězdičku a všichni, kteří s vámi budou od té chvíle komunikovat, budou mít jistotu, že nejste žádná virtuální osoba. Samozřejmě, že to funguje i naopak. Pokud se s někým seznamujete vy, hledejte na profilech hvězdičku anebo jiný symbol, abyste měli jistotu, že profil toho, s kým se chystáte komunikovat, je ověřen. To znamená, že ten člověk je opravdu tím, za koho se vydává. Ale je tu i další způsob, jak si prověřit našeho nového známého. A k tomu potřebujeme jeho fotku. Pokud máte nějaké pochybnosti o tom, že ta fotka na internetu není pravá, tak internet nabízí spoustu možností, jak porovnat fotografie, jestli už třeba neexistuje nějaká fotka někde jinde. Tento server například porovnává fotografie na základě určitých prvků. Třeba měří vzdálenost očí od sebe, sleduje celkovou barevnost a další detaily. My jsme si vybrali pro tuhle ukázku Justina Biebera. U něho předpokládáme, že bude mít na internetu spoustu podobných fotek. Takže jsme si skopírovali vlastně adresu Justina a podíváme se na jednu z těch služeb, která nabízí porovnávání těch fotografií. Teď prohledává zhruba 2 biliony fotek na internetu a zjistil, že konkrétně tahleta fotografie Justina se objevuje v 5 nějakých serverech a tady konkrétně vidět na jakých. Jeho fotku někdo využívá, vy se můžete podívat, kde se ta fotka nachází, ten originál. Pokud si takto zkontrolujete fotografii toho, který se s vámi chce seznámit, budete mít jistotu, že ji neukradl někomu z druhého konce Česka nebo i světa a teď se za ní neschovává. Zkrátka, že místo 15-leté blondýnky nesedí u počítače 50-letý muž. A zase se to dá využít i opačně. Čas od času si můžete zkontrolovat svoji fotografii a zjistit tak, jestli se někdo nevydává za vás. Skopíruji link na tu svou adresu, na tu svou fotografii, vložím ji do tohle porovnávače a podívám se, jestli třeba někdo mým jménem někde nevystupuje s mou fotografií. A co mám udělat, pokud zjistím, že ten, se kterým se chci seznámit, je úplně někdo jiný, protože jeho fotka se objevila u jména třeba někoho z Ameriky, a nebo dokonce, že někdo zneužívá moji vlastní fotografii? Každá dobrá služba nabízí možnost nahlásit závadný obsah. Pokud se vám nějaký profil, informace na nějakém serveru sociální sítě nebudou zdát, tak máte vždycky možnost nahlásit ty fotografie nebo obsah administrátorům. Ti potom ten obsah přehodnotí a pokud zjistí, že ten obsah je závadný, tak ten profil odstraní nebo ty informace. Pro administrátora není nic jednoduššího. A vy, kteří jste to nahlásili, přitom zůstáváte v anonymitě. Ten profil nám nahlásil uživatel s tím, že ty fotky byly ukradeny z nějakého serveru. Nějaký člověk se vydává za tuhle dívku s tím, že chce za nějaké erotické fotky kredit. Administrátor vlastně jedním kliknutím ten profil smaže a odstraní tyhle ty fotky z internetu. Tenhle ten člověk se už na naše služby nedostane, je zablokovaný, nedostane se z domova nebo odkud přistupuje na tu službu, na naše služby. Vždycky, když se na internetu budete chtít s někým seznámit, vzpomeňte si na to, že ne všichni to myslí tak jako vy, a zkuste se zamyslet nad tím, proč by se někdo chtěl vydávat za někoho úplně jiného. Je to nějaký typ manipulace, kde v jeden okamžik mi může být 15 let a mám úplně jinou fotku. Anonymita na internetu je na jednu stranu vymoženost. Na straně druhé je to věc, která by se nám nemusela vyplatit. Chcete vědět víc? Najdete nás na seznamsebezpečně.cz.